Mladý mnich a prázdná loď. Zenový příběh o tom, jak je naše přemýšlení příčinou našeho utrpení. Před dávnými časy žil v malém klášteře u jezera uprostřed lesů zenový mnich. V klášteře bylo několik starších, zkušených mnichů a zbytek byli nováčci, kteří se toho měli ještě hodně co učit. Mniši měli řadu povinností. Jednou z nejdůležitějších částí jejich každodenní rutiny byla meditace. Museli meditovat v sedě se zavřenýma očima bez přestání několik hodin. Po každé meditaci měli svému mentorovi povědět o tom, jak pokročili. Pro jednoho mladého mnicha bylo nesmírně těžké se během tohoto cvičení soustředit a velmi ho to zlobilo. Když o tom tento mnich vyprávěl svému mentorovi, ten mu položil otázku, která byla zároveň i učební lekcí. Víš, co tě ve skutečnosti rozčiluje? Mladý mnich odpověděl. Jakmile zavřu oči a snažím se meditovat, někdo chodí kolem a já se nemůžu soustředit. Zlobí mě, že mě ruší, i když ví, že medituji, co pak nemůžou brát trochu ohled. Když znovu zavřu oči a snažím se soustředit, otře se o mě kočka nebo jiné zvíře a opět mě vyruší. V tu chvíli už mě rozčílí i to, že zafouká vítr a zašustí listí ve větvích. A jako by to nestačilo, ptáci začnou zpívat jak o život. Já tu prostě nemůžu najít kouska klidu. Starší mnich řekne žákovi. Zdá se, že s každým dalším vyrušením se rozčílíš snadněji. To je ale pravým opakem meditace. Měl bys zjistit, jak to udělat, aby tě lidé, zvířata a rušivé zvuky nerozčilovali. Když domluvili, vyšel mladý mnich z kláštera a rozhlížel se po tichém místě, kde by se mu meditovalo lépe. Našel jej na břehu nedalekého jezera. Posadil se na podložku a začal meditovat. Za chvíli ale na hladinu jezera přistálo za mohutného cákání hejno ptáků. Mnicha hluk vyrušil a rozlobeně otevřel oči. I přesto, že na břehu jezera byl větší klid než v klášteře, něco mu narušilo vnitřní klid a rozlobilo ho to. K jezeru se ale vracel, i když u něj nenašel to absolutní ticho, které hledal. Jednoho dne spatřil loďku přivázanou k molu. Pomyslel si, co kdybych loďku odvázal a dovesloval doprostřed jezera. Tam bych mohl meditovat. Uprostřed jezera mě nebude nic rušit. Dovesloval doprostřed jezera a začal meditovat. Jak předpokládal, uprostřed jezera jej nic nerušilo a v klidu meditoval celý den. Večer se vrátil do kláštera. Tak toto dělal několik dní a radoval se, že konečně přišel na to, kde může v klidu meditovat. Už ho nic nerozčilovalo a mohl se věnovat meditační praxi. Jednoho dne, když opět meditoval v prostředku jezera, uslyšel šplouchání a ucítil, jak se pod ním loďka houpe. Rozladilo ho, že ani uprostřed jezera nemá klid. Otevřel oči a uviděl loď, která se blížila přímo k němu. Vykřikl, změňte kurz, nebo do mě narazíte. Ale loď se přibližovala. Už byla skoro na dosah ruky. Znovu zakřičel, ale nikdo se neozval a loď do jeho loďky narazila. Byl vzteky bez sebe. Kdo jste? A proč jste do mě naboural, když je tady kolem tolik místa? Zařval. Nedočkal se odpovědi a toho rozčílilo ještě víc. Postavil se, aby mohl nahlédnout do lodě a ke svému překvapení zjistil, že v lodi nikdo není. Loď se pravděpodobně odvázala a vítr ji zahnal až doprostřed jezera, kde narazila do mnichovy loďky. Byla to prázdná loď? Mnich cítil, jak ho hněv opouští. Vždyť nebylo na koho se hněvat. V tu chvíli si vzpomněl na to, jak se ho jeho učitel ptal. Víš, co tě skutečně rozčiluje? Nyní znal odpověď. Nejde o ostatní lidi, situace nebo okolnosti. Nejde o tu prázdnou loď, ale o mou reakci na ni. Ta mě rozčiluje. Všichni lidé a situace, které mě rozčilují, jsou jako prázdná loď. Sami o sobě mě rozčílit nemohou, pokud já na ně nebudu reagovat.
Mnich dovesloval ke břehu a vrátil se do kláštera. Začal meditovat společně s ostatními. Zvuky a rušivé vlivy tam byly stále, ale bral je jen jako prázdné loďky a meditoval bez přerušení dál. Když si starší mnich povšiml té změny, řekl mu: vidím, že jsi přišel na to, co tě skutečně rozčiluje, a dokázal ses přesto přenést. Skutečná svoboda neznamená mít svou mysl úplně pod kontrolou, ale spočívá ve schopnosti nenechat se zvyklat ničím, co se v ní děje.